No až skoro jasno. Teploty se nám pohybují v rozmezí od 11 do 20 stupňů a vítr vane slabý, proměnlivý o rychlosti do 3 metrů za sekundu. Přes den pak bude i nadále převážně skoro jasno, v odpoledních hodinách pak ale počítejme od západu s přibýváním oblačnosti, no a k večeru se pak v Čechách můžou objevit nějaké přehánky a ojediněle pak dokonce i bouřky. Denní maxima se nám dnes vyhoupnou na avizovaných tropických 31 stupňů. O něco chladněji pak bude právě na západě, kde můžeme naměřit něco okolo 25 stupňů Celsia. A vítr ten nám povane mírný jižní o rychlosti do 6 metrů za sekundu, no a přes den bude zesilovat. To byly tedy další zprávy o počasí a já už teď předávám slovo Pavlovi do studia a vám přeji krásné ráno.